Krásný den, zdravím vás za bydlení na doporučení. Mé jméno je Lucie Šafaříková-Staňková a dnes se chci s vámi podělit o to, na co si dát pozor při zápisu novostavby do katastru nemovitostí. Standardně, pokud postavíte dům, tak je zapotřebí tři věci. Nejprve zapotřebí dům nechat geodety zaměřit a zpracovat tzv. Geometrický plán. Potom je zapotřebí nechat skoldovat celou nemovitost, to znamená mít koldační souhlas. A do třetice je zapotřebí nechat si přidělit číslo popisné. Potom si připravíte návrh na vklad do katastru nemovitostí, což je dokument. Jehož přílohou musí být právě tyto tři zmíněné dokumenty. To znamená geometrický plán, koldační souhlas a dokument o přidělení čísla popisného. Toto byl tedy ten nejstandardnější případ. Nicméně může se vám stát, že na váš pozemek je přístup přes pozemek někoho jiného, nějakého jiného vlastníka a v ten moment musíte opět povolat geodety a nechat si zpracovat geometrický plán na tzv. Věcné břemeno, dneska teda služebnost, na právo jízdy a chůze. A tento geometrický plán s věcným břemenem je potom opět zapotřebí vložit do katastru nemovitostí. Další věc, se kterou se můžete setkat, je to, že jste například pozemek koupili se svou drahou polovičkou ještě před manželstvím. A potom na katastru jste zapsaní v podílovém spoluvlastnictví, například každý vlastníte jednu polovinu pozemku. Následně jste začali stavět, postavili jste dům, mezi tím byla svatba, vzali jste se a teď nastane problém. Potřebujete dům zapsat do katastru nemovitostí, ale v momentě, kdy jste manželé, tak už nabýváte tuto nemovitost do společného jmění manželů. Podle nového katastrálního zákona už ale nelze zapisovat rozdílného majitele domu a pozemku. Nový katastrální zákon toto slučuje a tudíž je zapotřebí to dát dohromady správně. Může se zdát, že se jedná o stejné osoby. Pořád vy dva vlastníte pozemek, vy dva vlastníte nemovitost, ale jsou tam rozdílné právní vazby. Jednou se jedná o podílové spoluvlastnictví a jednou o společné jmění manželů. Takže je zapotřebí v tomto případě, abyste ještě zašli k notáři a nechali si sepsat dokument, který se jmenuje rozšíření společného jmění manželů. Tento dokument potom říká, že i pozemek, který jste nabyli před manželstvím, je zahrnut do vašeho společného jmění manželů a tento dokument je zapotřebí připojit k návrhu na vklad a ke všem dalším dokumentům, o kterých jsem už mluvila. Katastr potom provede to, že pozemek převede z podílového spoluvlastnictví na společné jmění manželů a zapíše i ten váš dům. Takže to je pro dnešek ode mě vše a já vám přeji, abyste měli co nejméně problémů při zápisech vašich novostaveb. Krásný den!